Pojď, pojď. Píčo, tady je slyšet, tady. Víte adrenalin? Tak to nebezpečný, jak jsme. Už jede, už se blíží. Hovno, Peugeot, ne, Citroën, vole. Hej, starý pekáč. Šel na brzdu, viděl jsi ho? Jak svině. Už jede. Lancer, no, to víš. Jedu. To je rozdíl, veď? 13. To bude něco. O, Citroën. O. No jo. Ukáž? Honda! Krásný zvuk. Krásíčka. A víš. Ještě s vámi na auto. To je poslední, Míšane. No? No, ke snídani. No? Hej, tato valí, ty pičo! Hej, Říkám. pičo! Prů, dělej, vestrč hlavu. Ticho. Určitě. Vestrč. Ticho, Teď to Danku. udám. Ale pozor, já potřebuji vidět, víš co, trochu. Klid. Teď. Sleduj. Ty pičo! To víš, Vendelín. Čum! Ty píčo! Hej! Tomu dává, to je strojka, pamatuj. Dej tomu! Čum, to bude dobrý stroj. O, pěkný! Hledá, vole! To se takhle tvrdí. To mají rychlost? Nevím teďka. Tohle je Fabie, vole. Danku, ale pozor, já Tohle potřebuji. Fabie nebo Peugeot, nevím. Fabie. Daleko dřív brzdí. No, to už je šnek, vidíš? To už je šnek. Lancer. To víš, to je šnek. Ukáž. To Subaru. Budeme určitě. Kroja, zaostři se. Pěkná. Danku, pozor. Já budu to... Vole, ale nějak brzdil tam, vole. 9. A víš, Počkej, pozor. Pojď, čum, jak mu ukážu, sleduj, kámo. Hej, tu nebrzdí! Až teď! Čum, vole, a dej tomu kotel, vole. Citroën, vole. Jedu, vole. A Danku, pozor. Citroën. To jsou ty DS3, no. Kal brzdil. No dej, vole, dej tomu. Ještě brzda. To
spíš na Subaru, kámo. Ne, uvidíte. A pozor, Denko, já pak proletím zase. Jaký 2 litry, kámo? Pěkné. O, Clio, vole, nebo něco z 1600. o. Zapadne, Sašku. To bude ono, to už cítím, vole. Pozor, už se připravil na výběh. To bude ono, vole. To je Subaru, ne, Lancer. Pěkný, ale. Tady jsou. Hej. Musím tomu dávat kotel, vole, kotel, vole. O. Hele, tady jsou, tady jsou. To je pěkný, pěkný bizen, modrá bílá.